vítám vás u mého videa. Asi rok zpátky jsem točil video o nejnebezpečnějších cvicích pro vaši páteř. Ale jaký jsou ty nejbezpečnější? Takže nejbezpečnější cviky jsou takový, které jsou izolovaný a není u nich třeba cvičit s velkou váhou, aby byly efektivní. Nejbezpečnější cvik jsou přítahy na hrazdě. Pouze pokud je teda cvičíte bez přidaného závaží. Nejbezpečnější jsou proto, že při cvičení nedochází k žádnému kompresnímu tlaku na vaši páteř. Jo, to znamená, že vaše páteř se nemůže nějak vychýlit a pokud máte skoliózu nebo bolest zad, tak jsou úplně ideální. Nemůžete se nějak ublížit, pokud teda nespadnete z té hrazdy. Dokonce vám přítahy můžou i pomoct se zádama, se skoliózou nebo nějak uvolnit jako bolest. Znám člověka, který měl skoliózu mírnou skoliózu měl a dal se do kalisteniky, což je cvičení na hrazdě a po asi roce nebo po dvou už neměl skoliózu žádnou. Další jsou cviky na kladkách. Jediný cviky na kladkách, které si myslím, jako že by vám mohly ublížit, tak jsou bicepsové zdvihy na spodní kladce s velkou váhou anebo cviky takový, u kterých musíte rotovat svý tělo. Ty cviky na kladkách jsou bezpečný, protože tam jako u žádného cviku není nějaký jako velký tlak na tu vaši páteř a oni vám ani ty kladky nedovolejí tam tahat nějakou jako velkou hmotnost. Takže celkově ty cviky na kladkách jsou hodně bezpečný. Další jsou izolované stroje, jako je třeba peg deck, hammer press, předkopávání, zakopávání a tak dále. Většina tady těch strojů má nějaký opěradlo. A díky tomu opěradlu je fakt hodně těžký si nějak zranit ty záda, protože máte oporu na ty záda. Ale pak máte i cviky nebo stroje, u kterých to opěradlo není. To je třeba T-bar rows mašina, anebo přítahy na záda, tak ty nemají opěradlo. A tady u těch strojů bych vám doporučoval nedávat si tam velkou váhu a fakt jako dávat si pozor na to, jak to cvičíte, abyste si něco neudělali. Takže tohle je všechno k těm cvikům, ale předtím, než ukončím video, tak bych chtěl ještě něco říct. Pokud jste úplný začátečník a nemáte absolutně žádné zkušenosti se cvičením nebo s fitness, tak nedoporučuji cvičit s volnýma váhama. Nedoporučuji dělat cviky jako je bench press, dřepy, mrtvola a tak prostě tady jen ty těžší cviky. A pokud teda máte problémy se zadama, tak fakt jako doporučuji začínat na těch strojích a na tadyhle z těch bezpečných cvicích. Pokud už jste nějaký jako zkušenější, už se nějak orientujete v tom fitness a tak, tak klidně ten bench press cvičte a i s volnýma váhama můžete cvičit. Ale necvičte zase s něčím jako těžkým a dávejte si bacha na to, jak to cvičíte. Takže tohle je všechno k tomuhle videu. Díky moc za sledování. Pokud budete mít nějaký nápad na nový video, tak mi dejte vědět. Takže díky ještě jednou a uvidíme se příště.